novýho videa. Dneska, já jsem Moravě, dneska to bude druhý díl ze série Minecraft. Jo. Po dlouhý době, myslím, že to byl týden, možná víc. Ne, ale víc, protože já nevím, kolik to bylo. Tam je skalda, ale tam nejdu. Tak sem se nedostane. A já bych šel kopat na začátek. Dneska udělám taky dneska 10-minutovku. Kamera nevypadá moc kvalitně, ale to... Počkej, kolik tady to je úroveň? F3, 46. Já bych šel dolů. Sorry za tu grafiku, já to tady taky vidím, že je mega špatná. A doufám, že se to dá vydržet. Po dlouhý době jsme tu opět z Minecraftu, což se vyplatí. A jestli chcete, můžu udělat sérii ze Skyblocku. Dám to do... ne, do popisku, ne. Napište do komentů. A dejte odběr, like, jako vždycky, chápete? Ale jestli budete chtít tu sérii ze Skyblocku, tak budete muset vydržet to, že to prostě bude jako... trošku jako už tam budu mít nějaký ten pokrok. Což je jako, taky já bych to taky chtěl začít od začátku úplně, ale já 1.13 nehraju, ani 1.14. O, jeskyně. Týpek. Pomoc. Iron. Já mám. Co je? Tě zničím. Ne. Mám iron, což se vyplatí. Protože jsem prostě dobrý, chápete? Iron se vždycky hodí. Já jsem myslel, jak to tam je bílý, že už tam je skeleton. Nice. A napište, jestli chcete tyhle jako ze série víc, tyhle videa. Já si hodím torčku. Já nevím, jestli mám brát všechno to uhlí, já mám jako uhlí skoro stak. Vezmu do staku. Kolik mám teď? 57, ještě 7 potřebuji. Budu mít 4. 4 ještě 3. Raz. 2. A 3. 64. Tak teď se asi přemístíme sem. Uděláme si tady vchod dolů. Počkejte, to bylo. Počkejte. Tady. Oh. Byl jsem napaden. Zrada. Já si dám nějaký melouny. Trošku melounů. Ta kamera dneska není dobrá. Kolik vás tam je? Tak já tě vypvpčkuju. Jedu double clicky. Oh shit, jdu si udělat meč. Já jsem se toho like. Děláme si mečík. Takhle krásný s resource packem. Já jsem to vlastně chtěl hrát bez... Tak to má! Aha. Oni se mi sem vloupaj. Abych jim neradil. Já vím, ona je noc a já takhle krásně vidím, já vím, já mám jasna max. Prostě jako, chápete. Tak, chtělo by to chestu. Takhle jedno chestu, tohle provizorní barákos, chápete. Mám 5 kuřecího masíka. Mám 6 ironů. Se si udělám pickaxe. S
Samozřejmě budu skromný, udělám si ironový pickaxe. 3. Já si rovnou si udělám i ten meč. No a můžu vlastně vypít všechno, že jo. Sapling tam vrátím, hop hop. Teď počkám a tím pádem se ještě vytvořím sticky. Vidíte moje kraftácký skilly. To jsou roky hraní Minecraftu, chápete? No. No. Jako, nějaký skill tam bude, ale jako když to hraju asi, kolik mě, 10? No a hraju to tak 3 roky. Takže už nějaký skill v tom může být. Samozřejmě. Umím i cheater click. Sice ne tak dobrý, někdy se mi povede, někdy ne. Kamenný meč. Já se vezmu provizorně, si vezmu i ten železný. A já si asi vezmu i ty melouny. Tohle torče by se asi taky hodily, co? Craftím pár styků. Jenom pár. Dám tam přesně půlku. O, kam se to dá? Sem beru dom. Hop, hop. Počkejte. Já tady se zabývám kraftění teď. Ještě nějaký blocky. Se dostat dost nesnází. Můžem jít kopat dál. A můžem to zkoumat tu jeskynu. Já chci dolů, prosím, bu. Bůh ho tam, bůh ho sem, bůh jak velký. Oh shit. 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 Já bych měl začít svítět. Co, co? Aspoň mám nějaký matroš. Já si začnu svítět, hele. Já moc na normál jako nehraju, jo? Já jsem takový ten strašpitel, chápete? Jako ne, že bych se bál těch monster, jo, ale... Já prostě... No. Oh shit, beru to. Oh. Dobrý, konec. Jdem dom. Sice jako mi zbylo jedno srdíčko, ale... Chápete, já jsem to udělal skválně, že jsem je nechal vybouchnout takovou... fakt, já jsem to nechal... Prostě jsem to udělal schválně, že jo, ať tady... Jsou nějaký jako, chápete, hype. Tam je další. Teď koukejte, jak ho vykombím. Samozřejmě, kdybych jako byl hodně letý youtuber, tak jako samozřejmě, kdo by to nevystřihl. A já nejsem takový srap, takže to nevystřihnu a jdu si pro svoje věci. No, tak možná jsem nevykombil, no. Možná, ale dělejte jako, že kdybyste nic neviděli. Jako, jo? Nic prostě, v klidu nic jste neviděli, nic, vůbec nic jste neviděli. Kde mám můj pickaxe? Dobrý. Možná kdybych měl ten lepší meč, já si ho tam radši dám. Takže tady to bylo. Hop, hop. Diorit nechci, tady to taky nechci, louče, ty bude tady. No, tak jako. No tak jsem mu nedal, no. Tak já za to nemůžu, jsem špatnej, no.
No, nejsem špatný, ale prostě jsem ho. Já jsem šel do něj double klikem, no. Se stane. Už máme 10 minut. Fakt. No tak dodáme 15 minut. Nechci mít úplně hype, prostě velký videa, chápete? Ale jako, chápete to oživit vůbec, jste tam vůbec neviděli prostě. A nedivte se, že to mám v češtině. Já když jsem hrál Skyblock, tak jsem jako tak trošku nevěděl, jako jestli to je dubový dřevo, anebo že to je nějaký jiný, tak jsem se to musel dát, jako chápete. No. No tak to byl menší fail, no. No, já to nemůžu, prostě. A už se tady nemůže nic spavnout, takže v klidu můžem kopat dál. Ještě, že na té minimapě mám to dřevo. Jinak bych já to prostě nenašel. Což je dobrý. Já vím, jak jsem přesně prostě daleko od toho. Můžu si říct, že já prostě mám... Já dům mám přesně na Včko, prostě, kdybych šel takhle, tak to je přesně na Včko. Že jako já mám doly z domu. Takže přesně na Včko. A jsou tam furt ty bloky. Proč se to tam nenechává? Teď to nebudu brát, kolik máme? 23, tak to už jsme docela dole. Slyším zombu. Já se teď zapnu 20. 18. 16. 15. Já ten blok vždycky vykopu dvakrát. 14. Hele, iron beru. On tam ty bloky furt jsou. Ty mají zmizet. Tyhle, to je jak kdybych byl na nějakém serveru a nemůžu to tam ničit. OK. Ty vole. To je tak strašný. Ty vole, já tu hru budu hejtit, ty vole, normálně, vole. Napíšu na stránky vysmrtivé. Tam čurvíš. Kurva. No, jsem na 11. Teď jsem na 11. Jo, tak já ty klop... Já ty bloky tady budu kopat, tak debil, ty vole. Hele, diamanty. Diamanty, diamanty. Nedívte se, že jsou červený. Diamanty, diamanty. Mám dia, já jsem dobrý. Jako, už vím, proč ty bloky tam mizely. Oni si mysleli, že jako na to se vyseru, ale já točím video, ší. Nemyslete si. Pak jako, ty tohle video pojmenuju. Nechci rušit. To je další, ne, to je redstone. Diamanty, diamanty. Tak musíte uznat, že jsem to teď docela jako si ten díl docela zachránil. Chápete? Nejdřív umřu. Tak najdu diamanty. Bude jich tu 8, co? Pojď. Možná. Je jich tu 8? Jdem 9? Asi ne, co? Já si udělám, ať levitujou, já si je krásně takhle obkopu. No sere mě to docela, ty bloky jako. Tak, teď levitujou jako páni. Si k němu udělám přístupovku. Já si takhle udělám, ne. Takhle se tady kolem nich udělám krásný průchod a budou mě tady každý den strašit. Chápete? Jak jsem, tohle bude připomínka, jak jsem umřel. Jste na chviličku za brunchminem. 14 minut, tak já si pomalu, ale je dám nahoru. Dneska ty diamanty nebudem kopat. Já se počkám na Fortune. Já vykopu jenom 3, příští díl, a počkám si pěkně na Fortune. Vykopu jich vlastně 5. Bydou mi 3 a počkám si na Fortune. Ať, že jo, mám těch diamantů víc. Koukám, že venku prší.
No kamera, jako to vůbec nezvládám, musím uznat, jo. Ta grafika nebude moc dobrá, ale uznejte, já jsem prostě, chápete. Tak jsme nahoře, můžeme tady tu končit. Tak počkej, to se musí ještě oslavit. Jasně, chápu, dobře, dej mi. Hop. Nevím, proč takovou, já to tam chci mít takhle. A teď. Takže, takhle. Počkejte, v F1. F1. Já chci prázdnou ruku. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli jo, zanechte odběr, like a jako diamanty, tak jako nechte ten like a napište nějaký koment. A loučí se s vámi Moravě. Čau.